Ale to prase mělo 50 kg, veď. No tak to zase tak velký nebylo, ne? Hlavku, no nás tam za ty zrovna moc nebylo. Ahoj. Kámoš Ruda z Bechyny a prý. Kurva, tam kudy poplu tady po pátky, ty vole, s kytarou. Já si musím být tu ruce, říkám, proč jsem jim. Já to tam vždycky jdu, prase, já tam vždycky jdu. No, potom tak si sedla a prý. Už mám jen. Já tady zlikviduje. Tak teď jde o to, že mám tady dvě mailové adresy. No, tak samozřejmě člověk tam jede pro to, aby se třeba potkal s lidmi, kteří neviděli, jak dlouho. Takže jako byla tam sestava jako slušná. 26 mančaftů. Ty brďo. Pěkný. Dalo se na 4 hry. Pěkný. Jeden tam je. No zatím jsi první, tučňáku. Ty brňo, jsi první. Jo, já jdu bez. Tak já tam jdu. Boban. Můžu? Ty jo, hezky. To se nikomu nepodařilo. Počítá se. Jeden. To jsi dva. Děkuji za pozornost.
Pasáží? To je zvenku. Co nám na to hodí? Když vám najde, tak... Jo, dobře. Kamarádi, zapálte ohně. Smile.
Kamarádi, děkuji vám za... Yeah.
se sedí. Malá osada životu postává. O víc vím, že ho zadoní. A když se kohní trampy se stednou, celým kaňonem píseň zní. Zlatá řeka už na nás čeká, poplujem s ní, tam do daleka a budeme s ní. U jejich dveřů volá se tvé do poslední. Postav se tváři tvář, i když jsi samotář, zpěv a svízdí osadou. Když srdce bolí tě, pro zradu děvčete, přijď kamaráde mezi nás. Tam romantické údolí, budeš na sem zás. Thank you.
tady je v podstatě plus, to bude se... Léta už chodí po světě s kytarou. Na přání zpívám písničku prastarou. A zlubí mám přesto, slyší ho každej rád. Dali můj jméno, velikej kamarád. Přes promprej stačí, aby se mohl hrát. I když je drsnej, umí se krásně smát. Pod vousatou tváří, dobráckou duši má. To není tak marný, jak by se mohl zdát. To si jméno, velikej kamarád. To není tak marný, jak by se mohl zdát. Pozvěte se tady Vindal, když uprcí, tak fajfku vyndá. Hovoru dá zpřádá niť, prdí každý dít má říť. Prdí mládej ve mlíně, jako Baťa ve zlíně. Prdí Petr, taky Pavel. Prdí jistě každý z nás, prdělo se vždy a všady a bude se zas a zas. Hobař, když se křovín dere, prdějí se neposere. Roni, když je na poli, prdí jen to hlaholí. Prdí starý, taky mladý. I ten žebrák bídou štván, čoukne si jak nový pán. Praví on, že prdí lehce, někdy si mu to jde samo, když nechce. Ale každý vám to potvrdí, že písničku zaprdí. Balekka na jevišti, ukšoukne si jen to svišku. Taky dělní v továrně, usere si to dál. Aba tiše, prdí tiše, každý prci hned zatiše. Písnič prd z Goroka není třeba doktora. Panáci, ty prdí dvorem. Nikdy to cítí flory, ale odpadly kaštany, rozsekaný marhany. Prdil Kain, taky Abel. I ten Kristus si usral jako ďábel. Ale tím už končím ouru svoji, prdí nechá na pokoji. Prdí teple plujte vřele, pěkně zlehka odprdely. Tak už víte, o čem to bylo. Kamarádky o ňuza, tady borový stín, pív si čtyři hlásy tvár, žad na bod vlastní. Bylo tenkrát mý a chodili jsme bosy, samý slunko žádnej stín, tisíce krásných nocí. Každý z nás, vzpomínky v koně, teď opravází nás. A pak za rovnou snu, musí nás na každý z nás.
patrůbí a nechodíme bosí. Spotkáváme někdy s tím na dost prodělých nocí. Šaga na loupenou snu, vracíme se do těch dní, kde čeká pár všetních dnů, my nechcem ani být. Šaga na loupenou snu, vracíme se do těch míst, kde čeká pár všetních dnů, my nechcem ani být. Šaga na loupenou snu, vracíme se do těch míst, kde čeká pár všetních dnů, my nechcem ani víc. Pocný oheň stál za svojí rudou, ahoj, šíří osadou. Slyšet ten uhlas, pod lachu se sjeli zas. Do vlahé noci, ahoj, píseň burácí. Osado, osado, stará zas, v klidu se zahřeješ nás. Sejdeme se na osadě zase, zářivý táborák. Barvy tváře trapirů do ruda, po chvíli pak musí nám osada. Po chvíli pak musí nám osada. Ohním přiláká, kránu, když oheň zasíná, celý tábor usíná, jenom trempu pár, ahoj, získá do kytar. Osado, osado, stará zas, v klínu svém zahřeješ nás. Sejdeme se na osadě zase, zářivý táborák. Zbarví páře traperů do ruda, po chvíli pak musí nám osada. Po chvíli pak musí nám osada. Čas má dost to znát a možná potáží
lidem, co na světě náročně romantické. Zadní údolí, bolest má, ta bolest ráno odmítá. Olema, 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 olema.
šel už spát. Za hory do Červánku, nad jezerem Vítovským, se věšit prochází. Šel si hrát na nebe bez severánku, na mé cestě hůdolí, teď již je provází. A rád zase tam, jednou za tou lásky, stále toč mi jedno pivo. Děkuji. Vyšel si hrát na nebe bez seberánku, na mé cestě útolí, když je provází. Thank you.
No chudák pes. Je proto už je to na nádrži nejde šlempa, jako všechno. Ta hora, když si pamatuju, že jsem byl archeologický, tak je spousta dalších 15-20 osob, co jsou tam okolí. Tak bylo jistě nádrží. A jo, je to tak? Pátek si jel a jenom se zavěl, že kluci někam jedou a ty si jel do prdele někam. Se zavěl a teď vidíš, že to nikdo tam nestojí. Dneska tam nikoho neuvidíš. Dneska už tam málo kdo přijede na tu krávu. Protože i když si koupíš nějakou tu stravenku tam na tři osoby, tak je ti to úplně hovno. Pavlušáku, prosím tě, já ti do toho udělám takhle dírku, obneklit. Nezmare, tyhle, pozdravuji v Jihlavě a až tam přijede se sebe, tak ji to tam zbozíme. Jsou rádi, že mají prácu a dělají lidi. Zkázíš v naší milé osadě. Pojď do mojí chaty, děvče moje zlatý, budu ti tam krásně na kytaru hrát. Budu ti tam krásně na kytaru hrát. Zítra ráno.
si se pošit, ni penuji, da vada da vada. Potaci se pošit, jako by nisi, ani do všechny nedostal. Karavana vsi své záze zběla, nikde žádnou palu nevěděla. Její kosti bílé, šírá sluce žár, on svoupí se zbývá dál. Daleka je cesta tvoje s karavanou. Sotva uzří právě města zítra ráno. Já chtěl bych těm černá blízku zemí. Víc mám tě rád a slyšet mám tě rád. Potom bych si nepřál vůbec nic. Stín se večer do okna mi touží. Já přijdu k tobě, jak si stoje sám. A řeknu, po čem tvoje touží. A potom spolu zůstaneme dál. Budem zpívat, budem se smát, budem se líbat, budem si hrát, jak je krát. Tomu řeknem, že měl by být rád, jak je krásné. Pro lásku žít, pro lásku žít, pro lásku žít. Yeah.
začíná. Hlava tvá, tajně si vzpomíná. Brána trůdí, do dámky kamčená. Hlava tvá, už dávno je skončená. Děle se kví, yeah.
jako dlaň. Zpívám si o stínu, který vyvinu jako dlaň. Zpívi! A zem je nový král, věčat musí Natočím to ještě taky, no. Jedu tichou prérií,
Zdravíme ji, Boba nebyl do prdele. Tady bleskáš na nás. Když jsi se zrášku, vidíš, budeš rád. A zpívá tě to krásnou pár. Tak co musí kde ukázat? Není možný kudla, než to rozpadá. Tady to mohlo ty smoče. Tak to tam je napojený, když ho nechci dát to. Kůže jméno nosí. Ale to někde dát. Jenom hen můj vesel do zemi páplá. Zkoušel, hodně zapumpovat a zkoušel. Já to půjde přineš tam ty malý. Jsme můj to i šťastný samý. Tady popadá. Doček tak už ho jenom. Modrá vědí. Už padá. A sežový bloka se spánku a hrdu. Sám mohu věřit pohádkou, které mi lesí šeptají, když jedu prérí, já si posrám. Vysoko kdesi stromů koruná, pavou své sítě proplétá, a s nimi jaro odvětá. Není obsedné. Příbrného je jezera, kam podílený večer pí. Ale není vlastně. Zdávám ti šeho, naše já. A o svém štěstí musím snít. To je problém. Čeho to nevětí? No to nevětí. Už padám. Už tam dobrý štěstí. Spadám. A Petr zmizel. Jenom hej mu, Martin. Veselé noci mi pápá. Marko. Já můj kůl, jsem několik šťastný samý. Ve stánku nevím sám, zda mohu věřit pohádkám, které mi lesy šeptají, když jedu prérí. Jak ten váš vypadá, nebo bylo to nějak? Křídla upadly. Já jsem tam hovno. Jsou nový, no. No, že to možný. Hovno, mělo tam asi. To zachýkalo tělo, nebo co? Asi.